Máme tu další ráno a zaplatili jsme si celodenní výlet. Jdeme na trek. Tak už se blížíme ke sloním kempu. To je ten jiný žlosebnický. Před náma budou silnici. Mě netouč. Že mi to nesmí. Tak tady na těch pešákách, nebo pešandách, pojedeme. Sum, jeli jsme to hodinu a půl, trošku jsme všichni v autě usli. Mažeme se proti komárům, veď? Tak co, jsi nervózní? Nervózní. Tak Marke, tady na to. Mnoj, klik! Katyli lodnoj! Hej! Co všechno žere takhle? Já tak chlubí, pana. No to je všechno. Jo. Tak tady v chatrčích nám nabízejí banány. No maličky osuněška, vej. Oni jak mají ty sociální vazby. Tohle je takový dočervená. Tajci jsou zhulený, kukuřičným listu hulej, asi nějaký opilom. Teď nám trošku sešel z cesty. You okay? Yeah, fine. Is it girl or boy? Girl. Wait. Oh, Goomba. Come on. Ne, ah. It's. Tak jsme nohama na pevné zemi. Práce na rýžovém poli. So this one like a traditional herb of the Karen here tribe. 10 years ago. Magické houbičky, sníš je a tančíš celou noc. Tak už jsme se dostali blíž do vesnice. Teďka budeme asi kupovat suvenýry. Holda snědl asi 10 listů, aby neměl průjem. Big party tonight. Yeah. Ten náš průvodce je moc frandovní. Over here, like the... So between Lady Mary's and not... Okay. Jdeme k vodopádu.
Ne, to není Olda. Olda je tamhle. Ten se tam doplavat, ale bohužel. Ona je teplá, krásná. A já mám hrozný hlas. Tak pokračujeme dále. Banánovým prstem. Back, you know? Back. Tienes frío? Ready? Tak už jsme přejeli řeku, bohužel jsme tam nemohli mít kameru, takže aspoň takhle. Tady už zase ty čluny bambusový rozebírají, ten bambus odvážejí zase nahoru a se po proudu je slzou. Ani jsme se moc nenamočili. Wow.